Tak ukážu vám, jak se nastavují lanovody řezení u Fordu Transit. Dáte si neutrál na voliči u převodovky. Zkontrolujete to i v autě. Jasně. Vlastně to potom to jako já venku, protože máte nízký vrata do garáže. Tak ze spoda po rozdělání plastové krabičky a nás vykouknou druhý konce na vodu. Odaretujete si oba dva lanovody, aby byly volný. A zafixujete neutrál. Což uděláte desítkou šroubem. Tak. Teď máte jistotu, že řídící páka bude v poloze z výroby. A teď už můžeme přistoupit k samotnému nastavení. Ještě vám ukážu, jak to funguje, když se to odendá. Tak. Tady je rotace samotné ty koncovky toho lanovodu. Když ji vycvaknu, tak si lanovodem se dá hejbat. Když ji zacvaknu, tak je to zaretovaný a nehne se to. Pak se tam ještě dává pojistná podložka, ale to až nakonec. Tak. Já to se vycvaknu, abych to měl připravený. Tak. Teďka. Tak, zacvaknu to. Tak. Tak a jeden je zaretovaný. Ukážu vám ještě ten druhej. Se mi to podaří rozdělat. Ahoj, se druhou rukou. Tak. Zase to samý, ten samý případ jako u toho modrýho konce. Mám to otaretovaný. Nějakým způsobem se to hýbe v mezích danýma z výroby. Sedím. Zacvakne se mi pojistka, tak zase zajistím a můžu nandovat ty pojistné pružinky. Jsou to takový drátky jenom uhlí, žádná velká věda. Tak. Tam druhý. Tak. Tak povolíte šroub. A je to.